Pokud hledáte perfektní investici nedaleko centra hlavního města, pak zbystřete. Rádi bychom vám totiž nabídli byt 1+KK s výměrou 24 metrů čtverečních, který ke své výměře nabídne další 2 metry čtvereční sklepa. Bytová jednotka je v družstevním vlastnictví a nachází se ve druhém patře cihlového činžovního domu s výhledem do klidného vnitrobloku. Co není standardem, tak dům disponuje i výtahem. Naše garzonka si prošla čerstvou a kompletní rekonstrukcí. Vše je tu nové, od podlahy až po strop. Včetně nové elektroinstalace, koupelny s podlahovým vytápěním i kuchyně. Takže opravdu nemusíte nic řešit. Stačí složit celou kupní cenu a můžete pronajímat. To, že zde budete mít vždy trvale obsazeno, zaručuje tramvaj 2 minuty od domu, spousta restaurací a obchodů přímo pod domem nebo park Vrch Vítkov. Pokud jsme vás naší příležitostí zaujali, neváhejte se nám ozvat. Rádi se s vámi potkáme přímo na prohlídce.